Čau lidi, dnešního videa jsem už videjko z Clashka, dneska tak si opět zahrajeme nějaké hry, jsem bohužel 9000 trofy, jsem trošku spadl, ani nevím jak se to stalo, máme tady ale pár odměn, takže se ještě vyzvedneme, máme tady nějaký ten bar, OK, Lucky Box číslo 1, bohužel nic a další odměn už tady ani nemáme, tak to musím celkem zabrat, nějak samozřejmě budu to mém klenu, ITB, dvojtečka, mezera, velké L, 2S, Lukas, ZCZ, tady rozhodně taky můžete samozřejmě být, kdybyste třeba chtěli, OK, druhý Lucky Box a bohužel, OK, emodele, nice tyjo. Já mu vždycky potěší, dvojka, bohužel, takže, ale jo, jako goblini furt, takže v klidu. No, to je necháme, ještě buďte v klenu, samozřejmě, když tak link na můj Discord máš v popisu, v komentářích, pojďme tím videjkami, pojďme teda rovnou na první, to je samozřejmě odber s lajkem, napište nějaký váš komentář pro další videjka, děkuju moc a pojďme teda na to, jsem na 9K přesně, nevím jak se to mohlo stát, ale jsem bohužel asi trošku propadl, i když jsem nechtěl, tohle teda bránit nebudeme. Hodíme na to takhle šípy, OK, ta v pohodě. Pak klasika, zkusíme prince napravo, OK, baby drag, to klidně můžeme nechat na věži, tak to takový problém není. Minipeka a bohužel ty vole zbyl úplný kousíček, takže to budeme muset bránit, dáme ultimu, i když to byla zběžná ultima, na to baby draga radí, tak nechat, ať si je nahituje a pak tu ultinu využít až později na věž třeba, no, to je za mě o dost lepší. Teďka pozděze, bohužel, moje reflexy trošku selhaly, ale i tak je tam hit, takže jako fajn. Pojď ještě, nice, OK. Nice, tyjo. Hej, trefíme, to má takový range, reálně? Má takový range, ne? Ne, do prdele! Ach jo, jsem to asi posral, píče, vole. No, dobré, to je hotové. Good game, jako mě to vůbec nebaví to Clashko, já nevím, jako mě to tak nebaví, vole, že to není možné. Fakt to je furt dokola prostě, mě nebaví deck, nevíme to vůbec hrát, nevím. Ty pičo, jak je tohle možné? Jak je tohle možné prostě? 2 range proti 14 a tak ten můj brand chcípne bez hitu. Nechápu. Hej pičo, mám dost, kámo, to je jako hotové. Jsem tady použil můj nový emote. Super, nic, zkusíme Goblin Gang takhle doprava, i když to už si myslím, že vám bude asi k ničemu, i když, ale jo, nějaký hit tam je, takže fajn, i ten hit se hodí. Dáme Queenu, špatně hozená Queena by the way, bohužel, ale no a tohle je kurva co, aha super. Ještě to nedává damage ty vole, ještě je tak, nic no, tady hodím prince, tak, ale samozřejmě schválně. Hele, počkáme si na zep, tady bude 100% z karma. A pojď kámo, a dávej, nice. Dobré, špatně hozená věčka, na levé straně tam dává výhodu a má pověži, takže nádhera, parajíčka, tady to už nějak přežijeme. Pojď, dobré, takže úplně v pohodě, kam reálně vedeme. Takže to není tak v hajzlu hrát, jsem docela dobře teďka comebackl, nice, dobrá ultina nakonec. Pojďme, nice, dobré, hej, to dáme, věřím tomu, věřím to teda. Predict vyšel, paráda vole, paráda, i predict nám vyšel, takže plná parádička. Dobré, to ani nemusím používat tu ultinu, to jako je zbytečné. Hodíme na to Mega Knighta, dobré kámo, dobré, hej to dáme nalevo, pojďme nalevo, hodíme Wallbreaker prince a tohle si myslím, že je už hotová hra a myslím si, že je tomu tak. Zep, dobré, nice, good game kámo, good game. Krásná hra, krásný comeback, ještě mi týpej mi dal slepici, výborně kámo, good job, opravdu, výborně, ale krásný comeback jo lidi, prostě, ještě jsem to nevzdal ty vole, ještě že tak, to jako by byla škoda, pojďme tam na další hru rovnou, uvidíme, koho tady chytneme, OK, feta vole, něco, nějaký symbol na konci. Jako já nechápu, že na těch prostě 9000 jsou jenom 14, jako já jsem tady téměř jediná 13, on mi nechal banditu jo, jen tak, aha, dobré, tak díky. Díky za hity, kámo, jako hodí se, že jo. Zkusím odzadu Goblin Gang, ať tam nemá ani hit ten Phoenix, neměl by mít si myslím. Zkusíme prince, OK, dává účko asi typu, no dal účko, ale to už mu, nedal účko, aha, OK, no tak nedal účko dokonce. Zkusíme Archer Queenu takhle, docela sleepy Archer Queenu, to by mělo být docela vypočítaná, ne? Ne, není bohužel. Ty vole, jak to je tam tak chcípla ta Queena, hej to vůbec nechápu, jak to je tam takhle chcípla úplně z ničeho. Dobré, takže Phoenix, hodíme banditu, proti Ice Wizardovi, napravo, hodíme, OK, to by možná docela dobrý push, počkej. No way, kámo, no way. Krásně mi to je bod jak svině, já nechápu, jak tady může být takovýhle botě na 9000, to je prostě úplně jako nepochopitelné pro mě, ale hodíme Mega Knighta, no. Takhle, i když je to trošku pozdě, no ty krásu. To dalo takový damage, to si děláš prdel, jak to dalo takový damage. Dobré, prince nalevo a lock-in, kámo, jebe ti, OK, dobré. Dobré, tak good game asi pro týpka bych řekl.
To je good game pro týpka, 100%. Hej, co to? Jo, dobré. Dobré, to moc nevyšlo. Jako to je, bych řekl, hotové pro mě. Dobré. Tak, ještě bandita se hitne a konečná nádhera. Nádhera, to už jako úzepojem nebo ušípojem případně, takže to už není absolutně žádný problém. Rovnou tady hodíme zeb, už tím rovnou začneme, ať pak nejsou nějaké komplikace náhodou. Máme Mega Knighta, máme evoluci Mega Knighta, takže hodíme si Goblin Gang takhle se zadu. Asi Prince bych tady takhle hodil. Tak, Queenu se zadu, on tam byl Poison ještě, ale tomu bude asi úplně, bych řekl, k ničemu. A je tomu tak. Takhle, super, zase mi to nevyšlo. Ale dobré, jsme tam máte hity na věži. To vajco by mělo zdechnout. Jo, dobré, je tomu tak. A z tu věž nenechám asi ani vzít. Hodíme tady banditu, to by mělo stačit, ta bandita tam na té levé. A tohle je lidi hotová hra, takzvané, tohle je takzvaná hotovka a good game, kámo, good game, jako další výhra, takže úplně v pohodičce, to jo. Hodíme tady 4 šípy, užijeme si tu taverku, proč ne, tak, týve mi dokonce nevěděl ani jednu taverku, takže nádhera, krásná obrana na konci, týve měl docela špatný deck, musím říct, ale pořád jsme vyhráli, takže úplně v pohodě. OK, protože úplně všechno, je to samozřejmě odběr s lajkem, možná něco do komentářů, třeba kdybyste chtěli jiná věc, tak se připojte do mojeho klanu. A tohle přijde úplně všechno na mojí cestě na routu 10 000, jsme docela daleko, pořád ještě chybí 940 trofy, ale snad to nějak půjde dále a tě 10k brzy hitneme, takže OK, tohle přijde úplně všechno, mi tady odber s lajkem a tak dále, děkuju moc a my se z toho videa, tak zatím čau.